Za cenu garzonky v Brně pro vás mám tento dům se zahradou v Popicích, přibližně 30 minut vlakem od Brna. Nechybí napojení na obecní vodovod, kanalizaci a plynová přípojka je přivedena k domu. V obci je k dispozici škola, obchod i restaurace. Kompletní občanskou vybavenost pak najdete v nedalekých Hustopečích. Zaujala vás tato nemovitost? Zavolejte mi a přijďte se podívat osobně.